Ahoj, já jsem Maki a vítám tě se dalšího Minecraftu s Vendou. Čus. A dneska budeme zase mít takový dobrodružný díl, bych řekla. Jinak, začala se tady konečně už dělat teda strop, ale ještě jsem ho nedodělala. A zároveň už jsem tady udělala místnost, zatím provizorní, protože to tady chci ještě takhle jako víc doladit. Tady mi chybí ještě stěna stejnak. Na to enchantování, jinak tady žádný změny nejsou, bych řekla. A dneska se půjdeme podívat trošku dál. Tady něco zabijeme. Jinak, když jsem stavěla, tak jsem už nemohla tady najít toho našeho mazlíčka, toho golema. My jsme dávali nějakého golema. Já vím, že jsem ho nějak vytvářel, ale nevěděl jsem, jestli jsem si ho potom nechal nebo ne, já nevím. Ne, ty jsi ho jenom zkoušel, jestli to tady funguje. Jo, okay. A ne, já myslím toho našeho mazlíčka, my jsme tady měli krokodýla. A goblina. On tam vždycky zmizí, ale krokodýla jsem zatím nenašla, protože buď se nespavnul, chápeme se, anebo prostě někam odplaval. Zombík, jiný zombík, hele. No jo, ty jsem tady zabila. Záleží, v jaký seš v lokalitě. Jinak, sem se ještě teda nepůjdem podívat, protože v Českách nemáme ještě dost jakoby vybavení na náš armor a tak, takže jsme takový, jako jak to říct, no, nubky. A dneska se půjdeme podívat. Vlastně minule jsme byli tady, nebo předminule. Maki, pozor! Fantomové! Co? Musím se jít potom vyspat, jo? Ale zabít ty fantomy nejdřív. Nejdřív je zabijem, protože oni se využívají docela dost nějaký věci. Mně už z nich něco spadlo. Ale už nevím co. Zap fantoma. A sem. Zmetci. Hele, tak se starej hezky, jak je hezky zabijím. Já jdu zatím sem. A my se půjdeme podívat. My jsme byli vlastně tady a byli jsme v tom dolu, nebo prostě něco takového. No a já vím, že když jsem tady chtěla původně tady obydlet, tak jsem tady našla takovou hezkou studnu, tak jsem si tam rovnou došla, dala jsem si tam waypoint, aby jsme se tam mohli spavnout, aby jsme tam nemuseli chodit, kdyby náhodou. Okay. Tady je vlastně studna. A vypadá to, že tam bude nějaký další portál. Já jsem myslela původně, že tam je takový domeček, který je vlastně taky portál do takový jiný dimenze, ale ten jsem taky párkrát našla, ale vůbec nevím, kde může být. Takže zatím, si pamatuju jenom tenhleten, takže ho navštívíme. Už ho zabil? Ne, nezabil, oni jdou po tobě totiž. Já. Tak já nezabil. A ne, po mně. Já. Hele. Dobře, tak ještě zabijem a pak se... Je, to jsi mi nemal říct, ale ty jsi tady dva? Ty jsi tady zaseknul, to je smůla, co? A sem. Ne. Pojď sem, hele, ty ses taky zasek, nezasek. A, ještě tak dva hity a bude to. Jeden no, mrtvej. Vidíš jeden. A druhý už nám sem hezky letí. Skoro. Už. Sem, zmetku, mám ho. Jo, tak přesně tohle to už mi z nich taky vypadlo. Takže si vezmu věci, jo, a mě se, já abych jsem, se vyspat. Jak jsem tam šla, jo, jdu se vyspat, tak jsem dostala tohle vejce. Podívej se na něj. A když tak, jestli to chceme spawnovat, já teďka nevím, ty máš modrou nebo růžovou, jo, já mám. Woodpecker by si, myslím si, že je ten, ne? Jak se mu říká v češtině, datel? Jo, já nevím právě. Já taky nevím, jo, že jo, tak to zkusíme, mnou, ale spavneme to nevevnitř, jo? A budeš spát se mnou? Musím, jo. Musíš. Ježišmarja, dobře, no tak budu. Děkuji. Tak to můžu spavnout, asi bych to spavnula, když už tak u nás jako v tom nahoře, kdyby náhodou, že ať to může vylítnout, asi zatím jako nebudem... Ale vevnitř, ne? Tady ne, vlastně. Tady. Tak nic. Mělo to 30% šanci, takže stejně nic. Já se najím. Bloky mám, torčky mám taky a půjdem asi dovnitř, nebo jdem tam. Ale já se tam teda portnu. Portál, studna, portuju se, můžeš se portnout. OK. A vlastně tady je něco takovýhle. Dobrý den. Oh. Dobrý den. OK. A tak. Chceš jít první nebo druhý? Jo. Zatím chcípám. Super, portni mě. Ne, dobrý, už neumírám. Počkej, tak mě by zajímalo. Máš vidr, ale. Mám vidr. Hele, počkej. Mhm. Velmi dobré. Jo. Takže ty tam prosím tě skoč, seber si věci a tě portnu nahoru, jo? Aha. Nevím. Ježiš, tady je bedrock. Ono to je celý, ne, není. Jako abys možná nemohla jako to nějak poničit, nebo já nevím.
to mi je jedno, to poničí mi tak. Nevím, je to zvláštní. Nevím, mě právě zajímá, co to tady je, ale tady moje mrtvolka, že jo. Vlastně, když jsi pod tím, tak už tady nic není. Ale jo, už jsem zmizela. Ale musí tady přece něco být, to mi neříkej, ne. Já nevím, no. Jako, když jsi pod tím, můžeš tam chodit, takže jako to je jako v pohodě. Ale nevím, tak budu muset zjistit, hele. To budeme muset zjistit, protože mě to zajímá, jako co to je. No nevadí, tak se zkusíme, portneš mě zpátky. Prosím. Já jsem ti udělal schody, jinak v pohodě, jo? Děkuji. Tak se podíváme na mapu a podle mě někde tady určitě bude, tady máme portál do Netheru. Hele, vidím tady kousek, přímo když půjdeme tímhletím směrem, tak tam něco je taky. Tak se tam půjdeme podívat, tak když se podíváš na mapu, tak je to takový, já nevím, je to kamenný, je to takový jako kruh, nebo něco takovýho. Zároveň to moc neukazuje teda. Jo, tak nevadí. Tak zároveň vlastně třeba objevíme i nějaký zvířata nový, protože jsme ještě všechny jakoby neviděli. A nechceš jít do toho velkýho dungeonu? Nemám, Vendo, já vím, že tam chcípnem. Já vím, že to chceš vidět, ale já zase nechci zbytečně umírat, chápeš? No. Jo, tamhle to máme. No, tady máš hezkou dungeon, jakoby tu věž. A dobře, no. Tak ti musíš stačit. Jo, to je celkem sice, jednoduchá, no. Sice tam umřem taky, ale ne, to nevím. Jsem tě, tam neumřem, tím jsem to i já sám v té naší, v té mojí sérii, tak jsem to tam prolez celý jo, sám. Jo, pravda, no. A to jsem vlastně na sobě neměl nic. Pravda. My hlavně potřebujeme prostě, my už jsme tady někdy byli. Ne, ale nemůžeš, tam dál nic nebude, jo, takže těžko říct. Divný schody, to spíš zničtej, no přesně. Ne, nebyly, dobrý. Hele, okay, věci pozor. Se hoděj, dobrý. Jo, pohoda. Disk ti neberu, jo, ten jinak, je úplně. Já z těch skeletů napřímo před ksichtem, jo, všimla se vím. Jo, všimla, ale tak. No. Hele, viděla jsem, že neumřu, tak v pohodě jsem to rychle. Jo, ty jsi viděla jen to. Fakt divný schody. Hele, pozor, zombík, ty jsi jen viděla to, že já ti zachráním, viď? No, jo, přesně tak. Zachránce Venda. Hele, diamond. Tak to ber. Beru. Nic moc tady teda není jinak, jdem nahoru. To nechceme, beetroody nechceme. Hele, tohle to beru, to teď tak budeme changeovat s tím naším goblinem, když se tam opět objeví. Když se spavne. A ne, hele, dokonce tady máme upgrade, jsem chtěla říct. Já jsem si ho dal, ty si ho dáš do toho backpacku. No, teď jo, který nemáme, ne? Já ho mám. Ty máš backpack. No, tak jsi to asi spletl s tou mojí sérií, protože tam jsem říkal, že jsme měli backpacky. Jaha, a já ho nemám. Zrada. Ti dám zrada. Můžeš? Můžu, děkuji. Hele, můžem krásně. Pozor, tady ne, nejsou? Hele, dokonce tady jsou věci i právě z těch fantomů. Dvě věci. Jo. Enchant, to beru. Stromy, tenhle ten dark ještě Oakwood nemám. Soul sem, bude nám něco? To je, co mě zabíjí. Jo, mini. Pozor, prolítává. Tyhle ty příšery, nebo tyhle ty krásný jo. Víly, vlastně. Ale tak moc, že bude nahoře ten dement. Jo, ten čaroděj, ne, jak to má. Jo. Nevím, beru gold. Beru gold. Od sem, zmetku. A není tohle taky něco? Nevím, já jsem dal na to pravý tlačítko. A mě to, no, super, já jsem mrtvej. Čup, kopat sem. I. Dobrý. Jedno, dobrý, já mám pozdravíčka, dobrý, je mrtvej. Hele! Okay. Select your destination, ty si možná přes toho to můžeš portovat někam. Je, možný to je. Tu membránu beru, a jinak tady nic moc není, nějaký pírka. Já jsem taky mám dvě, počkej, tak já ti je hodím, ať se mi to ne to. Nemám to v inventu zbytečně. Okay. Asi nic. Tím pádem tady jako nic moc nebylo, ale všechno se hodí, si myslím. Jo, to. Všechno se, hele, armor, goldovej, chcem goldovej, nechcem ne. Goldovej. Goldovej úplně k ničemu. Goldovej je dobrý maximálně právě do, hele, look, který je úplně nový. Goldovej je dobrý maximálně do Netheru, ale tam... Zase! Ty logo, tak on bude někde tady venku. Kde ten zmetek? Nevím. Podle mě třeba vypad z té věže a teďka tady prostě bloudí po tom, po lese.
Tak, teďku jsme tady hledali s Vendou a vlastně jsme se přemístili ani nemoc daleko vlastně od toho, kde jsme byli, jenom no, prostě jeden bio, my jsme chodili tady, že jo? Tak našli jsme vlastně druhou dimenzi, do které jsem se chtěla já dostat, respektive vlastně to tyhle ty dva červený baráčky celkem zaspanou celkem často. A máme tady týpka a věci žádný nemá, škoda. Kde jsi viděl toho týpka, Vendo? Byl tady nahoře, nevím, nahoře? Jo, on spí. Já tak ho probuď. No a co s ním mám dělat? A... Chudák. Potřebuje 8 emeraldů. To jsem tady, já jdu domů, jdu pro emeraldy, jo. Okej. Okay. No, takže, počkej, v zácníkovi máme jich 10 a říkali jich tam 8? 9, já nevím. Jak nevím, když jsi u něj? To rychle nahážím. Počkej, tak já se podívám. Koukej, koukej. Nějaký věc, co 8, no, chce. 8. Dobře, 8 mám. Portneš mě po zpátky. Jo, počkej. No nic, chtěla jsem si vzít ještě jídlo. Kde ten týpek je? Venku. Medvěd. Kudy já do ní fláknu? Paky! A jednu... Vážně tady útočíš do toho? Nemá tady knížky, že bych si ukradla jednu knížku? Nevím. On tam má ještě nějakou knížku. Ty vogo. Já mám maximálně u sebe enchantěnou, no. No, já bych chtěla klasicky. No, knížky jsme neměli, tak jsem tady musela se zbavit jedný knihovny. Vendo, můžeš štěpost ještě teda partnout. Konečně. Super, já ti dám tak jídlo. Oh. Dám ti tady chleba. A ten týpek je teďka kde? Počkej, kde já tam mám ten chleba? Nikdy mi ne... Nic ti ho hodí? Já ho nemám. Nic jsem ho tam hodila. Ale beze srandy, já ho nemám. Joha, on se mi dal do backpacku, WTF. O můj bože. Týpku, jo, už ho mám, tím... už ho mám. Jinak ta lévička je. Tak ještě budu chtít jednu tuhletu knížku. Děkuji. No a co teď? Lighter, takže. My to musíme udělat tady v tomhle baráčku. Teďka nevím, kam jsem to měla dát. No, my jsme byli celou dobu strašní dementi. Ale my jsme se normálně... Dobře, jo, ty jsi to taky neviděl. Lidi, já jsem si toho nevšila, on tady je portál, my jsme úplně v ocasnici, ale ona tady byla totiž věc, prostě jako další nějaký krafťák, v čem se něco dělá. A já jsem si toho nevšimla, že tady je maně ten portál, jo, takže jsem říkala, že to je prostě v tomhle baráku. No nic, použila jsem teda tenhle ten náš krásný zapalovač. Ano. Teďka možná jste slyšeli takový chrápání, no nic. Takže máme tady novou dimenzi, už jsem si tady udělala teda i portál, nebo portál, checkpoint jsem chtěla říct. A v této dimenzi já jsem nebyla, já jsem byla v té druhé, který právě byly souvisely s těma dveřma, nevadí. To je hustý. Asi záleží, kde co je. Yeah. No to jsou ale hovad. Koukej, kozička, nebo co to je? To je beran. No dobře, no, chápem se. To je, když už tak třeba ovce, jo. Tak tohle je pro mě nový taky. Co to je? No a jinak, abys pochopil, jo, tady se dá normálně těžit. Tady máš modrý bloky jenom, turkuese, nebo jak se chápem. Dobrý. No protože v té jiné dimenzi, to je celá červená zase, tak tam se nedalo těžit, když jsme neměli jakoby vodních ty... Pomoc. Zmrzlej zombík. Co to je? Jaký spirit? Od nich ty věci. Jo, on je ledovej. No to říkám, že je zmrzlej. Jo, hustý. Ale počkat, já chci tohle... No, proč se nemám sekirku? Z něho vylezla nějaká ta... Máš sekirku? Duše. Jo, a jo? Nemám. Jak? Máš ruku, ne? No to jo, to mohlo být ta rychlejší. Ježišmarja. Tak si uděláme hned z tohoto nového dřeva, si uděláme seky. Pozor, medvěd. Ledovej. O, tam je medvěd, který taky z ledu jenom. Maky? Otoč se, ježišmarja, ty nosorožec. No. Maky na čumí do blba a nepomůže. Ne, já tam viděla, tam je totiž přesně ten ledovej, tam je zase medvěd. No, a kde mám? Jo, tady jsem. Takže tyhle ty asi, jo, oni fakt tady jsou ty duše, dá se ta duše taky zabít. Nevím. Já tam radši nejdu. My bychom si tady měli dát checkpoint. Tak dej. Portál a dáme si hezkou modrou, že jo, ať to tam hezky máme. Proč mi to ukazuje, že by tady měla být panda na mapě? Panda, ježiš, tam má něco divného, čum. Kde? Čekajte, tady je takový, jako že to je hodně huňatý. Shit, no tak tomu bychom asi nešli, protože pro mě to Maky? Musel jsi k tomu jít.
Počkej, ale to kolem mě chodí. Ono pak zautočí, vidíš to? Jak to na mě no vyskočilo? Jo. Pojď sem z metku. Věna si pohraj, já bych strašně chtěla nějaký stone odsaď. No jasně. Abych si mohla Jelen, hele. Ty vogo, kde seš zase? Když jsem vedle tebe byl. Jo, dobrý, v klidu zase. Umíš, to blbá. Hele, tamhle, hele, tam jsou i nějaký nový orečka. Ok, tak to berem. A počkej, napravo něco vidím. Nalevo. Moonor. Ok. No a tady tímhle tím se to strašně koupá blbě, když se sunete. Maki, máš ráda obří, Stone. opravdu obří houby? Houby, mám ráda obří. Celý jo, vidím nějaký ledový. Počkej, já si vytvořím ty nové věci. A z toho rovnou novýho dřeva. Ježiš, to musí být, ježiš, ten kravčák. Ježiš, no tak ten je božský, lidi. No dobře, uděláme si... Jako takhle, hele, s tímhletím dungeonem, s touhletou lokací, s tím biomem, se mi ukázal jedna questlina, se mi odemkla, jo. Aha. Jmenuje se teda Everbright, tenhle ten celý biom, nebo celá ta dimenze. A máme prej nazbírat 4 dungeon klíče. Mm-hmm. Zároveň jsem získal nějakou knížečku. Jo, to jsou totiž takový... Jo, protože... Jo, hned se to koupá mnohem líp. Jo. Je to vlastně, musíme najít takový jako čaroděje. No právě nějakého samonra, prej vlastně najít. A vlastně tam musíme najít v té věži, ono to je taková věž, 4 klíče a jeho porazit. A vlastně se spawnem zase někde jinde. Aha. Nebudu říkat kde, jinak lepší je fakt si udělat asi ven do věci odsaď. Dáš mi? Dám ti, no. Co budeš chtít? No všechno. Všechno, hele, tak protože tady máš pickaxe. Všechno potřebujem, no. A tady máš... Jo, vzala si to sama. Nic si mi nedala, musíš to vyhodit ještě. Máš všechno? Jo, teď už jo. A hodíš si plz k sobě. Tyhle ty a věci. A to není lepší meč? To nevím, to musím zjistit. To, ještě na to nemám věci, počkej. Co to bylo za ty orečka? Moonstone Shard. A nedá se z toho udělat třeba meč? Nevím, hele, 5, 6, to není až tak dobrý. Můžu to zkusit, ale pochybuji, ne. Moonstone Shard, nevím na co je. Moon Shard, z toho se... hele, tak to je hezká. Taková lanterna se z toho dělá. No. Ale jinak asi zatím nic. Jak zatím? Meče jsou horší, než co máme teďka ty ironový, takže meč se asi nevyplatí. Myslíš, z toho že já mám dělat. Diamantové, jo? No já mám ironový. Tohle zabijem a ještě si pokácím tamhle ten strom a právě že chci sapling a hlavně chci hlínu. Jo vidíš, tím pádem si musím udělat i tu... shovel. Jinak, všimli jste si, že vlastně ty zombíky v podstatě tak strašně dlouho trvá, než jako zabijete. Mi přijde na to, že nemají tolik A proč si já si dělám jakoby ten jejich meč, jo? Protože já si myslím, že právě to bude dělaný tím stylem, že čím, jaký máš věci tady, tak ty ti no, jasný. Fungujou, jako že? Taky mě to napadlo, tak radši je, něco tam. Podobného, jako byl udělaný, jak se to jmenoval, sakra? Between Lands. Jo. Jsme to pravda měli taky. Ale pojď tady tím směrem. Aha, počkej, ještě tady pokácem. A uvidíš miliony tady. Tady miliony těch hub. Tak to je hezký. A ne. Můžu tohle zničit. O, mám to pecka, tak to si beru. No co? Jo, já furt čekám. Jo. Ta houba, ježiš, tak to jsou božský houby. A dole? Velký houby. Jdem dolů. To jsou vlastně místo jakoby v podstatě místo stromů. Jo. Jo dobrý. Jídlo tady funguje. A tam jsou i takový malinký houbičky. Au. Jo. Au. Hustý. Ty můžeš jakoby zničit, jestli máš tady jako kytka v podstatě. Jo. A voda je stejná, klasická asi jo. Tam asi nebude nic, jako jiná voda bych asi neřekla, že můžu by byla. To zkusit, já mám ten, já mám. Já mám taky volnej, počkej. Jo, to je stejný. No, to škoda. Úplně normální voda.
Hele, tak se někam zkusíme dostat, portál máme, což ten je důležitý. A teďka už jako asi budeme objevovat zároveň ty zvířata a zároveň musíme najít teda nějakou tu věž. Ježišmarja, oni se, víš jak se spawnou ty zombíci, že vylezou ze země. Ježiš, ale mám nějaký ducha, pozor! Ne, tak to byl ten duch. Ježiš, do mě tady zautočila maně houba, mrtvej, která já budu, chodí. Já budu mrtvej. Ježiši! Já už k tobě běžím. No, já budu mrtvej. Až ta houba jde jaký po mně! Ty vole, kde jsi? Jo, vidím tě, vidím tě, vidím tě, vidím tě, už tam běžím. Rychle, rychle. Houbu, houbu. Dobrý. Dobrý. Z ní vypadávají malý houby. Tak ty, co jsou jakoby všude, že jo, takže to je pojedno. Oni z nich se podle mě jako spavnu, nebo něco takovýho. To zabijem. Okej. Okay. Jílo chci, dělej. Stejně bych asi doporučovala nějak z tohletoho zmizet a dostat se zpátky jakoby nahoru, protože tady asi jako moc toho stejnak nenajdeme. Těžko říct, no. Hele, tak tady, pojď za mnou, dej za mnou, dej za mnou. O, hele, co to je? Tam bude i houba. Vidím. Ježiš, oni se rozmnožili ty houby. Co to je? Běž pryč, běž pryč. No, tak tohle je celkem jako taková agresivní dimenze. Taková roztomilá, ale agresivní. Ale jdu dolů, jo? Jo. Portuji tě! Prosím, prosím, prosím! Dobrý, dík. Pozor, ale jo, za tebou. Ty jsou všude. Já se najím, prosím. Ale jsou tady čestky. Jo, jsou tady čestky, jo, vidím. Okej, okay, enchant book. Oh, hele, chest plate nějakej. Co to je? Aquamarine, falzing. Maki, počkej, potřeba, mám červený ten, mám červený chest plate a je to asi z té dimenze ten chest plate, takže jo, to by spodilo. Jo, určitě. Jinak ten meč, prosím tě, z téhle dimenze je daleko lepší než ten, co máme normálně i diamantový, takže určitě vidím, používat. Vidím. Já to tady určitě takhle zapálím. A. Hele, knížka. Kryorut. Zajímavý. Ok, já to tady zadělám, protože už jsem tam byl, tak. Teda jako a velmi pěkné. Mě z čeho se sharpness efficient... Sakra, mám ale málo místa. Jak to? No já mám peplno. Jaj. Dobrý, já jsem tady toto zničil. A co jsou tyhle ty duše? Můžu to zabít? Jo, ale z toho ti něco vypadne z té duše. Zajímavý. Star Flare. A Soul Fragment. Zajímavý. Bych jen tu duši musel stihnout sebrat, no. Myslíš zabít? No jasně. Umři, umři. Krása umřel. Já bych spíš potřebovala se dostat zpět Helena, domů. Helena, vem si to. Jo. No tak mi to naháze, já mám ten backpack. Jo, tak pravda. Jo, já mám vlastně plno. Všechno mi to, no ne, nehází to pod sebe, protože to sbíráš. Počkej, furt. Hele. Co mě. Ti hodím, co nepotřebuju. Hele, tohle ti hodím. A vlastně jakože tyhle ty knížky nepotřebuju, takže to vyhazuju. Tohle si nechám. Tohle ti hodím. Z toho si udělám torčku. Dají se z tohohle toho dělat nový torčky? Zkusíme. Vypadalo by to ne, nedělaj se nový torčky. Asi zatím dobrý. Jako, je to na dobré, já jsem spokojená. Já jsem spokojená. Dobře. Jo, za tebou jsou ty věci. Vás to nesebral zase automaticky, tak co je? A už jsme teda byli všude. Nebyli podle mě tady. Jsme nebyli. Jo. Otevři to a jdi tam. Au! Tady jsem zničil tu duši. On tam je spavner, víš, v tom ledu totiž. Jo, aha. Pojďte, chlapečci. Jo, takže já je jako lákám na sebe a oni... Já jdu na nich zezadu. Dobrý. Hele, dobrý. Hele, další chestplate, tohleto, let si beru. Ten je jako si myslím si, že je fajn. Nic moc už. Ten chestplate, ten tam necháme teda, jo? Jo, ten jo, tak nepotřebuješ další. Okej, okay. Jinak tady asi všechno. Okay. Asi vše, tím pádem zase nahoru, jo? Směr. No, tak já se vystavím. Ice, baby. Jo, můžeš. Tady máš bloky? Mám bloky. Tak se tady spasy. Máš led. Jaj, co já? 12 Sorry. Je málo. Cože? Je málo. Dobře, tak.
To by to muselo jít. Ježiš, to je nějaký fakt jako hluboký. Proto říkám, to je málo. Dobře, tak použijeme. Hele, tohle, tohle se zbavím, pak se zbavím toho ledu. Můžeš. OK. Dobrý den. A my se jdem vystavit tudy nahoru. Jinak, opět. By the way, já mám i nějaký ty, jo, nějaký ingoty jsem tam získal. Já taky, fialový. No, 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 právě, že bychom to mohli využít. Určitě. Ježiš, medvěd zas! Maký medvěd. Kurně, já jsem spadl. Ale se za nema. Super, jsem mrtvej. Ale dáme jsou maky nějaký jiný houby, tam nebo jsou to... jsou jiný houby, vidím, nebo no. To není houba, to je dřevo? Já bych řekla, že to je houba. Já bych řekl, že ne, tak já tam dojdu, jo? Dobře, zkus tam dojít, já jsem se vystavila teda sem nahoru. A vlastně to obejdu tím tvým směrem, ale jakoby po pevnině, když to tak řeknu. Je to strom. A myslíš si, že to bude novej to, nebo to je... Novej. Frostbite Lock se to jmenuje. Úplně novej, že máš prostě jakoby bílý listy. Ne, ty vogu debilní nosorožec. Maky, já jsem našel vesnici. Ty jsi našel vesnici, já jdu směrem k těm stromům tvým. A můžu tě portnout? Můžeš mě portnout, že stejně. Koukej, tady máš to dřevo za prvé. To dřevo, tak to si čoruju. Čoruj, protože... No, oni tady jsou dvě. Co? Co dvě? Tady ještě je modrý nějaký strom, ten taky je nemám. Takhle, je dobře. Hele, tak logi teďka, nějaký si nechám. Hele, už nemám sekirku, můžeš mi posekat ještě tenhle ten modrý? Je dobře. Jakže? Jo. Co mám držet? Shiftem, shift a sekáš. Aha. Good. Víš, co se mi líbí, jak vlastně to dřevo spadne. Ne dřevo, ten... ten sníh. Jo, takhle, no jasně. To je hustý, no. Jinak, hele, teda, tímhle tím směrem je vesnice. Jenom nevím, jestli to náhodou není teda... Ne, je do venku, je do venku. Já jsem si, jestli to náhodou není ono, kdyby to bylo pod tím, tak ty byly džrové, nejsou takhle světlý, ale jsou tmavý. Jo. Ó, hele. Já tam ještě nejsem, ještě taky rychlej. Hustý. Koukej na to. Ježíš, tak to je hezký. Kakouz, již má zase medvěd. Tady jsou ty medvědi a různý tyhle ty, ledový, tak jsou mega, mega agresivní. Hele, meč! Lepší. Lepší, nějaký novej? Lepší, no to je z toho, jak máme ty ingoty. Akvit, ne, tak je to úplně něco jiného. Ukáž. Hele, koukej, mám ho v ruce, jo, aqua helmet beru. A má 1,72 a 6, takže asi dobrý. Okej, okay. Já jsem si vzal tu helmu. Mhm. He, tak to je ty bližerové, ale vypadají taky mega dobře. Úplně jinak, co? Musel jsi mi zavřít bližere. Hele, tak jedem tady, hele, to taky něco, jo, to se dá jíst. Tak se najíme. Dej mi vyčurovat, proč máš v ruce emerald? Nemám. Hele, nemáš nějaký jídlo? Ne, to bylo na to villagera. Normálně, když mu prodáš nějaký to jídlo, tak ti dá emerald. A já mám málo prostoru, já jsem úplně furt plná. Jinak, ale jak to mají do... Ježiš, tak lidi, tak tady bych totálně, jako fakt totálně bydlela. Je, mám emerald. Tady bych klidně bydlela. Jo. Jo, to je tak kouzelný, oni tady mají i toho buval. Je malý prcek tady, ježiš, tak to je Barton, jsem ne Barton, tak Bart. Hele, oni tady něco pěstujou. Winter leaves. Nevím, co to sakra je, ale okej. Okay. Ohle, mám tady čestku, tam jsou tři emeraldy. Štěprek, aloe, no. A... Já taky jsem našla, je. OK, Blue Bright Sapling. Nevím, je to nějaký nový sapling, nevím, jestli ho máš, teď ti ho radši beru. Ano. A toho to Snow, beru. Hele, tady nějaký. Snow Cup Oven. No, teďka to mám otevřený taky. Tak já to beru. Nevím, co jo, to je, k čemu to je, ale beru to. Ber to. To se určitě bude hodit.
A co tady, to je takový malinký? To je prostě jenom bar, jo, to je jenom z postel. Ježiš, no lidi, tady, tak to, hele, umíte si představit tady takhle bydlet? Já teda jo. Ne, dobře. Teda je to hodně agresivní, ale umím si to představit, že bych tady bydlela. Mega se mi to líbí, mega. A určitě tuhle tu hlínu někam použijem. Okej. Okay. Nicméně asi ten dungeon to už asi necháme ale na příště, protože to už asi vypadá, že to bude... Jo, to určitě, to určitě. Já to tady asi ukončím v týhletý village vesnici. My se tady asi rovnou i vyspíme. A jinak tyho mega hodně village. Jo, a to je, podle mě tahleta je... hele, tady nějaká perla. Co to je? No, na to taky přijdem. Jinak Iron Golemové, škoda, že nejsou jiný, ale jsou furt stejný. Ještě tady prozkoumáme nějak ty villagery, jako že co s nimi můžeme tradovat a tak. A my uvidíme příště, jestli teda něco najdeme, a budeme pokračovat určitě z tohoto místa, takže asi tak, doufám, že se vám to líbilo. Nakonec jsme to zvládli, s potížema, ale zvládli jsme to, a asi tak, no. Tady bude asi náš druhý domov. Dobře. Dobře. Mějte se krásně a čus. Čus.